cup. A pak posledních 10 minut jsem trpěl jak pes. Na to, že mi byla zima a mrzl mi mozek. Před dvěma týdny jsme oznámili soutěž Asus Battle Royale, což je vlastně střelecký kontest pro ty nejlepší z nejlepších. Přihlásilo se nám 50 účastníků, vybrali jsme 5 finalistů, kteří teďka jsou tady uvnitř v plechárně a čekají na instrukce, co se vlastně bude dít. A o co se vlastně hraje? Hlavní cenou dnešního kontestu je nadupaný StudioBook Pro Art od Asusu a dlouhodobá spolupráce s naší produkcí Beze strachu. Jdeme se na ně podívat. Moje jméno je Jakub Hasák a strihám už v podstatě 7 rokov, ale profesionálně to robím 2. Z dneška mám pocity zmiešané, pretože neviem, do čoho v podstate idem, nič nám nepovedali, ale teším sa. Menujem sa Jakub Luhoš a aktívne strihám 3 roky. Som trošku nervózny a celkom sa bojím. Na súťaž som sa pripravoval mentálne a vyspal som sa a som tady. Tak ja sa menujem Franta Kotačka, strihám asi 7 let. Mám smíšený pocity, jsem napjatý a zvědavý a doufám, že nevadí, že jsem nestihl uzavřít životní pojistku. Takže ahoj, já jsem Jarmo a stříhám 3 roky a kousek. Hele, no jsem nervózní, no. Uvidíme, co si tady pro nás připravili. Jsem na to zvědavý. Jsem Matěj a stříhám 3 roky. Co já? Nevím, uvidím. Co jak? Mám z toho jemné obavy. Čau chlapi. Tak jste 5 nejlepších z 50. Nevíte nic, což byl záměr, ale bude to docela hrot dneska. Já vám to teďka zkusím nějak jakoby v krátkosti popsat, jak to bude probíhat. Jo? Máme teďka spolu 24 hodin. Vy jste dostali vlastně plán, že budete tady v nějaký čas a do nějakého času to bude trvat. Nedostali se info, jestli budete nebo nebudete spát, takže nebudete spát. Nebo jakoby, pokud to chcete stihnout, tak byste spát neměli asi. Ale uvidíte, třeba budete rychlejší a můžete se dát šlofíka. Každopádně, je to kontest stříhačskej a chtěli jsme vás dostat do nějaké jako polohy, která se občas děje v těch jako vyhrocenějších situacích, když prostě se musí rychle odevzdat projekt. Takže konkrétní situace je teďka taková, že včera jsme natočili videoklip. Šaky je přechod vlastně do kanálu. Super, dobrý, v pohodě. Včera jsme natočili videoklip a potřebuji ho mít zítra v poledne hotovej. Takže teďka nám vlastně zbývá 24 hodin na toho společně udělat. Jsme se tady pro vás připravili ještě různé komplikace, různé takové situace, které budete muset zvládnout. A jedna z nich je právě teďka za vámi. Co si myslíte, že to bude? Skateboard pro fingerboard. You wish. Tak se na to podíváme, co to je. Já vám to takhle poodhalím. Je to barel s ledovou vodou, abyste ukázali, že zvládnete i prostě fakt extrémní podmínky toho střihu. A budete muset trochu držet krok s těma notebookama, které jsou jakoby na takovýhle prostředí připravený. OK boys, jste ready? Zkoušeli jste si, jak je voda studená, nebo není studená? Šak jsem si. Šak jsi. OK, je dost studená. Máte na to jenom 30 minut, takže není čas ztrácet čas. Teďka, jakmile si vlezete do vody, já v ten moment pouštím časomíru a budu vás informovat o dalším postupu. Tak jedem. Tak pojďte, pojďte. Zkuste jít oba najednou, jo? Ať jeden není v nevýhodě. Bacha, tam nestáhnete ten notebook sebou. Můžeme se sednout, brácho. Pojďte na to. Tak, pouštím časomíru a je to na vás. 30 minut. Je to dobrý? Jo. Je to v pohodě? Tak super. Musím křičet. Asi nadávat nemůžu, že? Co? Asi nadávat nemůžu, že? V pohodě. Jen si zanadávej. Dej volný průchod svým emocím.
prvních třeba 20 minut bych řekl, že to bylo v pohodě za voda, a pak posledních 10 minut jsem trpěl jak pes, ale fakt jako pes. Kámo, je to fakt ledový, hej, a ještě s tou kamerou tady, to je klasika, takže mě můžeš, fakt to. Doporučuji všem, kdo se běžně neotužuje, tak doporučuji si tam na půl hoďky jako sednout. Bola mi hlavně veľká zima, veľmi jsem se triasol. Povězte, že se to končí. Stíháte? Nestíháš? Ajaj. A mě asi nikdo moc nebude stíhat, takže to bude v pohodě, protože... Mám jsem jiné plány, ale zrobím, že jo. No jo. Hele, release, no prostě. Dá se svítit. Tak hned, jak jsem vlezl, tak byla obrovská zima, nemusel se soustředit. Soutěž byla ostrá, no. Extrémní. Pořád lepší, než stříhat studentský filmy. Tak já teďka po prvních 5 minutách hledám na internetu, jaká je klávesová zkratka na vytvoření střihů v premiéře. Jsem se triasol celý čas, takže to bylo relativně těžké vůbec s Míškou nějak narábat. Dám vám jenom jeden takovej tip. Pro ty trailery je vždycky fajn, když se tam ukážou všichni interpreti. Jo, když tam bude aspoň jeden záber na každého interpreta, teďka jich tam 5, tak to bude určitě něco, k čemu budeme přihlížet. Jako premiéra. Jsem zvyklý stříhat v DaVinci, bohužel nepovedlo se nám DaVinci rozchodit. Jakoby to asi podle mě nemá cenu tohle, protože ono to... Když tak, Mati, můžeš tady jenom poradit, naobaž nápověda v premiéře, jo? Máš tady nejpověřenějšího člověka, Matěj, pojď se na to vrhnout. Tady největší premiér master. DJ Premier. Potřebuji jenom vidět, kam si dát soubory a jak vytvořit timeline. Tam vytvářet složky v tom? Yes, yes, yes. Jsem trošku roztáhnu štědečku. Hej. Je zajímavý, že každý to vzal úplně po svém, ale úplně jiný záběry, úplně jiný tempo těch střihů. Jsem zvědavý, jakože... Já jsem vlastně vybíral kluky tak, aby každý trošku stříhal jako v realitě něco jiného, že někdo měl třeba vyloženě repový klip, někdo měl zase trošku víc dokumentární, ale jakože nebylo to tak, že bych vybral úplně jako nefér sestavu, ale každý měl něco a to je hezky vidět, že každý tam to něco dává svýho. Co se týká střihu, to bylo viac menej v pohodě, až na to, že trebalo veľmi rýchlo povyberať zábery a nikdy som asi tak rýchlo zábery nevyberal z ničoho. Na to, že mi bola zima a mrzol mi mozog, tak myslím si, že celkom to dopadlo dobré. Zadání nebylo zas tak těžké, ale za normálních podmínek by to bylo asi v pohodě, ale v té zimě to fakt nešlo, nešlo mi ani přemýšlet. Relativně jsem to stihol, no vím, že keby, že mám dajme tomu 5 minut navíc, by to bylo lepší. Nestihol jsem si to pozrieť, tak snad to bude fajn. Jak to tady vidíš? Nechtěl bych být v té vodě o minutu díl, než je nutný. To nebudeš, neboj, my tě pak vytáhneme. Říkaj, ne, já ještě potřebuji stříhat. Ty už jsi tady zvyknul na nový systém, nebo furt je to pain? Složitý. Nebo jako složitě. Jako a stříhal jsi v premiéře? V minulosti. Třeba jako půl roku, no. Yes. A pak DaVinci. 3, 2, 1. A ruce pryč. Ajajaj. Dobrý, to jak jsi na tom? Stihl jsi? Jo, snad by to mohlo být fajn. OK, cool. Tak pojď ven. Dej teda takhle, dej ještě render, dej to renderovat a jakmile ti pojede už linka renderu, tak můžeš jít ven. Super, tak export a můžeš jít ven. Kromě za tebou je Martě připravená s ručníkem a s dekou. A můžeš si jít dát, nějaký čaj nebo cokoliv. Jo. Já jsem to chtěl jeden zoom dorobit, ale jsem nestihl. Je to tak. Deadline je deadline. Každopádně tohle byl poslední soutěžící. Teďka dáme všechny tyhle trailery pod sebe a budeme se pustit s porotou. A postupují jenom 3. Takže 2 budeme muset poslat teďka po tomhle kole domů a 3 se pustí do první verze celkového střihu. Všichni soutěžící dokončili své trailery a vlastně máme tady před sebou teďka 5 různých trailerů. Co jsem tak viděl jako přes ramena jejich, tak každý byl úplně jiný. Jsem na to zvědavý dost. Každopádně bych vám představil naši porotu. Tak kromě tady spouzejícího Sekivyho
je po mé levici Matěj Marášek, jeden z mých hlavních stříhačů v produkci Beze strachu, a po mé pravici je Jakub Kejzler, který je vlastně zástupce Asusu, se kterým jsme tohleto celý vymysleli. Takže to jdeme ohodnotit a vybrat tři nejlepší. Nevím, Gáčo, kde jsi ty, ale my jsme pořád tady, tohle je track pro smrdi, který to, co my poznali. Jenom já, mý město, jenom já, můj tým, jenom sudety mají něco, o čem může ten snít, bič. Ale za mě lepší, mám. To bylo scén, jakoby, tam byly třeba jenom dvě scény. A zase neukážeš celý klip. To je samozřejmě jako jedna věc, jsou tam ještě takový technický, jako zase na druhou stranu chyby, které mě bolej do očí víc. To mělo jakoby nějaký ukončení, že u toho druhého klipu, tak mi to přišlo, že tam bylo fakt jako, že skončil čas, úsek. To je za mě už jako úsek klipu, jako, že už to nemá trailer jako vlastně mood. Jako prostě storíčko, který děláš na Instagram, jo. Když chceš promovat ten klip. Jo, jo, jo. Což nebylo zadání. Vyšel, jako kdyby to bylo cutlý z toho ano, klipu. Ano, což ano, nebylo zadání právě. U tohohle líbilo, že se člověk zase mohl víc jakoby prohlídnout ty lokace, mi přišlo, že to tam byl jakoby deal, ty záběry, že byly delší, že to nebylo přesně tak nastříhaný. Protože jo, jo. Předtím jsem měl jako čas, který přesně už jako drop a je to vlastně nabombený, tak ten člověk se stříhal rychleji, ale tady má tu pomalou část, která jako víc. Nevím, mě to osobně jako tohle to víc jako navnadí jako na ten klip jako takový. No. Máš pravdu, že jako trailer tohle se funguje jako líp určitě. OK. Takže tím pádem postupují do dalšího kola tři účastníci, které se dozvíte v příštím díle. Má nemusel se soustředit, tedy jsem věděl, že to je prostě p***li. Když tak se rozseká, už to nemusíš stříhat.